Takže dneska jsem vzal obě pily, Echo 501 SX a 400 štylku. Už jsem si to kácel tu 400 a manipuloval ty silnější kmeny. A tím Echem odvětvuju, to je pro něj prostě úplně ideál. Jo, neříkám, že by to nezvládlo tady to Echo, ale už to přece jenom trvá díl, tou 400 ty tlustší kmeny úplně jinak odsejpají. Mám toho na zemi zhruba 15 kubíků. Mám ještě vyznačených asi 6 stromů. Tady je blbý, že je to jenom takový proužek mezi parcelma ostatních vlastníků. Takže mám jenom úzký koridor na to kácení. Takže to musím házet cikcak. Jo, jednou tam, po druhý tam odsaď sem. A v prostředku už mám prostě 3 metrovou hromadu větví. Ale s tím se budu muset nějak poprat, no. Jo, protože tadyhle je cesta, takže na cestu nemůžu. Ta mezička už je hranice, sousední pozemek. Tady je mladý porost. A tady vlastně je druhá cesta. No. Takže to sem skládám do úzkého koridoru a ze začátku, jak to bylo hustý, tak mi tam každý strom snad zůstal viset. No, jinak Echo, abych ho zhodnotil, mám ho zhruba měsíc, udělal jsem s ním nějakých 130-150 kubíků a za mě jako fakt super. Za ty peníze ta pila je úplně bombová. Teď je otázka, aby vydržela, no. Možná, že ji občas dávám až zbytečně velký zápřah na těch silných stromech, ale uvidíme, no. Je od toho, aby se s ní řezalo. Takže je brzo hodnotit nějakou životnost. Uvidíme. Tak jo, tak zatím.